doslechl se Trautenberg, že Krakonoš má takovou fajfku, která nikdy nevyhasne. A přitom potřebuje tabáku na jaře ždibíček a na podzim ždibec. A to se ví, začal v hlavě sumírovat, jak by tu Krakonošovu fajfku dostal. Anče, Kubo, Hajnej, všichni sem! A rychle! Rozhodl jsem se, že budu žít s Krakonošem v míru. Já pán, ty pán, co bychom si dělali schvály. A aby viděl, že mám dobrou vůli, tak jsem se rozhodl, že mu na téhleté stěně připravím muzeum. Milost, pane, já vám pořád říkala, že nemáte jíst teplý makový buchty. Teď se vám to vrazilo do hlavy. Mlč, huso! Náhodou to mám moc dobře vymýšlený. Vy se teď seberete po barácích, navštívíte všechny kupce, kramáře, jarmareční báby a přinesete všechno, na čem je Krakonošův obrázek. Milost, pane, já vám uvařím peliněk. A co takhle k Lovcovi? Kubo, Anče, marš! Do večera, ať jste doma s plnou nůší a koukejte smlouvat a neodmlouvat. Hajnej, ty zajdeš ke Krakonošovi, ano? Vyřídíš mu, aby byl tak laskavý a přišel v neděli ke mně na oběd. Milost, pane, teď je tam sněhu, že by v něm zapadla fůra s párem koní. No co to ti mám ještě prohazovat cestu? Pojď sem. Až mu budeš vyřizovat to moje vzkázání, dobře si všimni jeho fajfky. A zrovna takovou mi uděláš. Krakonoš měl ve svém hospodářství napilno. Vítr si začal samou rozpustilostí hrát na schovávanou a navál všude takových schovávaček, že se pod nimi chudinky kleče div neudusili. Úctivý pozdravení, jemu pane Krakonoš. To máme letos zimu, to je nadílka. On měl asi jemostpán sněhovou zásobu od Linska, jinak by nám to nepolámalo stromečky. Ono je vždycky lepší ode všeho akorát. A co pak ty, Hajnej, děláš v mém revíru? Náš milospan se dává laskavě poroučet, jestli byste se obtěžoval přijít k nám v neděli laskavě na oběd. A Pozor! cestný, Kubo, Anče. Tak, koukněte se. To je fešák. A máme muzeum. Milospane! Ale. Co je? To je krás. No to je. Tak co říkal? Bude mít pan Krakonoš rádo. Co říkal? Přijde? Přijde. Přijde! Že To mě nezajímá. musí Kubo, končit. zařízni husu. Klepni 2 králíky, Anče, napeč buchty, tak ať už to lítá. Yeah. Tak co? Jaká je? Jako tahle, nebo tahle? Mluv, jde to s tebe, jak jsou patý deky. No, jestli se nemýlím, tak ta doopravdická fajfka je jako No? tahle. No jenže, Co jenže? jako pánek jinačí, ale No. zas bych řekl, že jen ofous a byla by na chlup stejná, jako je tamhleta. Jako tahleta? No, já vím. Trochu bílá, vlastně černá, když se to tak veme. Tady to máš ráno, ať je tu fajfka, kterou Krakonoš od svý nerozezná. Zmiz! Ole! Kubo, Anče! Ano. No co, ohluchli jste? Všeho nechat, poslouchat. Jo, to je dobro. Co to tu je, odnes to pryč. Počkej, přines ze sklepa džbán. Piva? Když říkám džbán, myslím tím džbán. Osle. Anče. Ano. Ty vyvaříš makoviny, vyvarsteš do toho džbánu, ale musí být silný. Jsem po těch štrapáci strašně unavený, abych usnul. Ale milost, pane, na to je lepší hrnek teplýho mlíka. Himmel, ergo to nebude kursat element. To tady poloučí. Tohle uspí i 7hlavou saň. Uctivý, dobré jítro, milospane, tak tady je ta fajfčička. Tak ukaž, Hajnej, ukaž. No, Hajnej, za tohle ti možná odpustím, že mi kradeš dříví na ty svý vyřezávánky.
Máš do kuchyně, ať už to lítá. A pak se už jen vařilo, peklo a smažilo, chystalo a parádilo, nosilo a rovnalo. A když se ozvalo z Rokytnické věže poledne, Krakonoš stál ve dveřích. To se ví, že nepřišel s prázdnou. Anče přinesl šátek jako pro Rusalku, Kubovi zavírák s jelení střenkou, Hajnému lahvičku bylinky, co je v jednom loku tepla za 2 kožichy a síly za 10, a Trautenbergovi hrstku tabáku v březové pixličce. To jste si nemusel dělat, škodu, sousede. Ale abyste věděl, jak si vás vážíme, my jsme vám uchystali taky překvapení. Všechna čest, Trautenberku. Takovýhle muzeum nemají ani v Jelemnici. A co pak tě to napadlo? No, to všecko z úcty. K váženému sousedovi. Teď prosím, račte ku stolu, prosím. Anče. Inu jedli, pili, hodovali, dobrou vůli spolu měli. A Trautenberg se činil, aby už nezůstal na mísách ani drobeček. Je to moc náravný pití. Nějak moc jsem se najedl. Aby Krakonoš nepoznal makovinový odvar. Tak ty mě chceš, Trautenberku, uspat. No, aspoň uvidíme, co máš za lubem. Jejda. To jde na mě, Svaníčko, to jde na mě. Najíst se, schrupnout si. Hned je člověku na světě líp, že? Bylo to tu pěkné, sousede, ale co na plat? Domů mám daleko. Tak si na tu cestu ještě drobátku zabafáme, aby se nám jim šlapalo. Tak pojď sem, má stará dobrá fajfko. Tak, mé fajfky se ti zachtělo. Tak proto si mě pozval. Tak proto ta paráda. Tak proto si mě napájel makovinami. Bys měl tady, co máš tuhle, dávno by sis takové chytračinky odpustil. Já bych ho... Mamko, ty jemnost, pane. Anče, sundat! Kubo, nůši! Hajnej, pomáhat! Tak. A v létě to budete prodávat v jarmarcích. A ne, abyste se dali usmlouvat. To už tak je. Každá bublina praskne, když na ní přijde čerstvé povětří. A o to v Krkonoších nebývá nikdy nouze.